Krásný den všem, kdo se díváte na WordCamp. Já jsem Bára Nováková a pod značkou Komuniké píšu texty na weby. Lidem jako jsem já se říká copywriteri. A my copywriteri máme jednu takovou trochu otravnou vlastnost. Že když za náma přijdete, že byste chtěli napsat článek, tak my na vás vybavneme něco takového. Kdo jsou vaši zákazníci? Chci poznat vaše zákazníky. Máte nějaká data? Máte nějaké informace? Vy se zamyslíte a řeknete si, no jo, já ten článek potřebuji publikovat už zítra, nebo třeba za týden. Nemám teďka měsíc na to, abych zjišťoval informace o svých zákaznicích, abych se dělal velký výzkum a bez tak to bude strašně drahý. No a tak se rozhodnete, že si ten článek napíšete sami. Strávíte tím 3, 4, 5 hodin, zaplatíte si grafika, zaplatíte někoho, kdo ten článek dostane k lidem, pak si sednete a čekáte. A ono se nic neděje. Neděje se nic den, dva, tři, až vám docvakne, že jste vlastně vyhodili peníze z okna. Proč? No právě proto, že jste si neudělali tu chvilku a nezjistili jste si něco o svých zákaznících, kteří budou ten článek číst. A proto jsem tu dneska já. Chci vám ukázat, že na to, abyste svoje zákazníky poznali a dokázali napsat dobrý text, nepotřebujete měsíc a nepotřebujete na to obrovský výzkum. A rozhodně to není drahé. Ukážu vám, jak to dělám já, co se mi osvědčilo a kam chodím pro informace o svých zákaznících, respektive o zákaznících svých klientů. K tomu, abychom poznali vaše zákazníky, budeme potřebovat dvě věci. Správné otázky a správné zdroje. Jestli se na mě dívají nějací kolegové copywriteri, pro vás to dost možná bude opáčko. Proto budu moc ráda, když mi potom v komentářích nebo v otázkách napíšete svoje tipy, co se vám osvědčilo. A vy ostatní, přihystejte si zápisníky, jdeme na to. Co jsou tedy ty správné otázky? Správné otázky jsou to, co potřebujete vědět o svých zákaznících. Typicky vás asi napadne otázka kdo. Takže začnete shánět informace, jako je věk, bydliště, jestli je ten váš zákazník typicky muž nebo žena. Takže získáte nějaké takovéhle informace. Je to žena, jí 25 let, bydlí ve městě. To je všechno super, ale dokázali byste pro takovou ženu napsat článek o koloběžkách? Já bych s tím měla trošičku problém, protože vlastně ještě nevím, jestli to je koloběžkářka zkušená, která už má na krku 3 medaile a vlastně hledá něco fakt skvělého, anebo je to maminka od 2 malých dětí, která chce za těmi dětmi jezdit na koloběžce, když oni jezdí na odstrkovadle. Takže toho potřebujeme vědět trošku víc. Potřebujeme jít k jádru pudla. No a jádro pudla je otázka proč. Proč ta paní, kterou jsme si teďka vydefinovali, potřebuje tu vaši koloběžku? A proč ji potřebuje od vás? A tím proč nemyslím takové to dospělácké proč, které dost často klouže po povrchu. Myslím dětské proč. Vzpomeňte si, když jste se jako malí ptali rodičů a proč, a proč, a proč. Zkuste to teďka stejně. Zkusíme si to na té naší koloběžkářce. Proč potřebuje koloběžku? No, protože na ní chce jezdit. To je naše první proč. No ale proč na ní chce jezdit? Možná proto, že chce nějaký pohyb, chce být fit. Super, to už jsme trošku hloub. No a proč chce být fit? Možná proto, že celý den sedí v kanceláři a když včera šla s kolegyní do kanceláře po schodech, tak se zadýchávala, bylo jí to trapné a zjistila, že se necítí dobře. A to chce změnit. Tohle je to proč, o které nám jde. A tohle to proč potřebujeme zjistit. Vedle něj tu je ale ještě další otázka. Proč ne? Proč by si ta koloběžkářka vlastně ve výsledku nemusela tu vaši koloběžku vybrat? Proč by ten váš článek nemusel zajímat? Možná má nějaké alternativy. Zkuste se nad nimi zamyslet. A alternativy nejsou jenom to, že půjdu a koupím si tu koloběžku u někoho jiného. Alternativy jsou i to, že pro ní půjdu do bazaru, nebo že se na to vykašlu, koupím si boty a půjdu běhat. Na to určitě myslete. Zamyslete se nad tím, proč ten váš zákazník třeba nadkoupí váha, protože to jsou všechno zajímavá témata, se kterými můžete pracovat, můžete je v textu zohlednit a můžete vlastně to ne vyvrátit dřív, než k němu ten člověk sám dojde. Dál nás zajímá co. Co náš zákazník ví? On totiž může mít 4 úrovně znalosti vašeho oboru nebo vás. Buď to jenom ví, že má nějaký problém. Naše koloběžkářka ví, že není fit. Ještě neví, jak to řešit. Nebo už ví, jak to řešit. Ví, že na to, abych byla fit, je super koloběžka. Nebo už zná konkrétní produkt. To znamená, ví, že super by byla koloběžka od jedné konkrétní značky, protože na ní jezdí třeba její kamarád. No a nebo, a to je pro nás asi nejvýhodnější pozice, už zná i vás. To znamená, ví, že chce koloběžku, že chce být fit,
ví, že chce konkrétní koloběžku a že by si ji mohla koupit od vás. Proč vás to zajímá? Protože jiné informace potřebujete říct slečně, která teprve jenom ví, že se chce nějak začít hýbat, to třeba můžete vysvětlit, proč je pro ní koloběžka ta správná volba, a jinak budete komunikovat s někým, kdo už ví, že koloběžky existují, že jsou to pravé pro něj a jenom váha, u koho je vlastně koupit. Dál nás zajímá, jak. Jak zákazník mluví. Jak říká vašemu produktu? Zná vůbec odborné názvy, které vy používá? Zná odbornou terminologii? Ví, jak se říká jednotlivým částem? Nebo vlastně ani neví, že ty části existují? A jaký jazyk je mu nejbližší? Teď samozřejmě nemyslím, jestli mluví česky nebo německy, ale jestli je zvyklý mluvit formálněji, nebo je pro něj přirozenější bavit se o vašem produktu, jako kdyby se bavil s kamarádem u kafe. Super, už jsme spolu našli všechny správné otázky, které si potřebujete položit, abyste své zákazníky poznali. A to, kdo to vlastně je, proč u vás nakupuje a proč si kupuje zrovna to, co si kupuje, proč by si to nemusel koupit, co o vás ví a jak vlastně mluví. Teď pojďme na tu druhou část, možná ještě zajímavější. A to jsou správné zdroje. Kde všechny tyhle ty informace získám? Samozřejmě nejlepší by bylo, kdybyste měli na rešerši vždycky dost času a není dobré lepit text narychlo. Ale chápu, že občas se stává, že prostě dostanete nabídku otisknout něco v časopise nebo publikovat něco na velkém webu a potřebujete to stihnout do závěrky. Proto jsem si tyhle ty zdroje rozstřídila podle toho, kolik na ně potřebujete času. Dejme tomu tedy, že máte jenom úplně malinko času. Co můžete udělat? Můžete si projet recenze, jejich plný internet. Projďte si Heuréku, projďte si Facebook, projďte si Google. Zjistěte, co zákazníci říkají o vašem produktu a dívejte se nejenom na svoje recenze, ale i na recenze konkurence. Co se dozvíte? Dozvíte se velmi přibližně, kdo ten zákazník je. Pozor, to málo kdo vám řekne. Jsou tam nějaké náznaky, ale samozřejmě nikdo nepíše recenzi s tím, že dobrý den, jsem 25-letá žena z Brna a koupila jsem si tady koloběžku. Takže s tím opatrně a spíš hledejte nějaké náznaky, ale neberte to až tak vážně. Určitě se dozvíte, proč ten produkt kupoval. A to je super, to se nám hodí. On vám, člověk často napíše do recenze třeba hledal jsem koloběžku, na které budu jezdit za dětma na hřišti, tahle ta je na to super. A to je to, co potřebujete vědět. Dozvíte se i, proč třeba si nevybral nějaký model. Někdo třeba píše do recenzí věci jako zvažoval jsem koloběžku X a koloběžku Y, koloběžka X mi nakonec přišla hrozně drahá na to, co já chci, a tak jsem si vzal tu druhou. Dozvíte se i třeba, co ho štve, proč není spokojený s tím daným produktem, a to je pro vás zase super informace, protože můžete v tom svém textu zohlednit tyhle věci a dopředu lidem říct, že třeba ta koloběžka není vhodná na hory, je vhodná jenom do města. A tím předejdete tomu, aby se lidé vybrali špatně a pak byli nespokojení. Samozřejmě zjistíte i to, jak lidé o vašem produktu mluví. A takovéhle recenze jsem našla já, když jsem psala o kuchyňském náčiní a potřebovala jsem zjistit, jak lidi používají hrnec na špagety, jestli jenom na špagety, a jak jsou s ním spokojení. A dozvěděla jsem se třeba to, co tady vidíte v rámečcích, to znamená, že to používají i na ovocné knedlíky a na polévky, že jsou rádi, že ten hrnec je takový multifunkční. Nebo že když vaříte těstoviny, tak vám pění voda a začne vám to přetékat. Takže tohle to můžete zase lidem v tom článku vysvětlit, jak ten hrnec vlastně používat tak, aby vám nepřetékal. No a dozvíte se i to, že se v tom hrnci dá vařit menší lidská hlava, což je super zpětná vazba, protože můžete začít vyvíjet hrnec na větší lidské hlavy. No a dejme tomu, že máte trošku víc času, což je super. Můžete si projet další oblast internetu, a to jsou fóra a skupiny. Nekonečná studnice informací. Možná si typicky představíte Mimi Bazar, Modrého koníka a podobně, ale existuje i spousta oborových fór, a když budete mít štěstí, tak i pro velmi specifický obor najdete fórum. Najdete určitě skupiny na Facebooku. Já jsem se třeba přidala do skupin o vaření bez cukru, takže mi teďka vybíhá strašně moc receptů, podle kterých sice nevařím, ale vypadají skvěle, a dozvěděla jsem se toho spoustu pro texty, které jsem v tu dobu zrovna psala. A zjistíte tam, kdo vlastně ten zákazník je. Tady už trošičku líp než u těch recenzí, zase to není úplně 100%, ale dost často vám to tam ti lidé popíšou, v jaké jsou situaci, co řeší, co jsou zač. Zjistíte určitě, proč si kupují ten daný produkt nebo službu,
respektive co je třeba může odradit, protože o tomhle přesně tam diskutují, na tohle hledají názory. Zjistíte i, jak mluví, když se přirozeně baví o vašem produktu. Ale pozor, nemusí čistě o vaše zákazníky. Je to spíš takový povšechný přehled o oboru, o tom, jak ho lidé vnímají. A je potřeba si ještě uvědomit to, že ne každý člověk, který chce koloběžku, si ji půjde koupit k vám. Lidé můžou mít různé důvody, proč nakupují jinde nebo jiný typ produktu. Já jsem třeba před časem psala článek o tom, jak a proč používat kojící polštář. Tu cílovou skupinu maminky už jsem znala z předchozího psaní, ale nevěděla jsem, jak používají zrovna tenhle polštář. A tak jsem si prošla fóra a zjistila jsem třeba, že jedna maminka si koupila polštář, nebo ne jedna, řada jich si koupila polštář na kojení ještě předtím, než porodili, protože s bříškem se jim špatně spalo, takže potřebovali něco, čím se tak jako podloží a ten polštář je na to ideální. Další maminky říkaly, že se bojí si ho koupit, protože není úplně levný a oni se bojí, že prostě odkojí to dítě a co potom s polštářem. A jiné maminky na to uklidňovaly, že to je v pohodě, že ten polštář jim krade přítel a tady teda slečně i její bratr a tím pádem je to dobrá investice, protože prostě se využije a že se jí líbí, že ten polštář je takový dlouhý, takže to je taky jako informace, kterou můžete do článku nebo do popisku toho produktu dát, jak je ten polštář dlouhý a proč je to vlastně dobře. Dejme tomu, že máte ještě trošku víc času a teď už to začíná být zajímavé. V tuhle chvíli se můžete začít bavit s lidmi ve vaší firmě. Můžou to být obchodníci, můžou to být lidé na prodejnách, na recepci, lidé, co řeší servisy nebo kteří řeší reklamace. Tihle všichni přijdou do kontaktu s vašimi zákazníky. Oni je velmi dobře znají, ale musíte se jich zeptat, protože spousta z nich je zvyklá si třeba sedět u toho svého reklamačního stolečku a moc jako nebavit se zbytkem firmy, takže ty informace od nich se nikdy nedozvíte, když se nezeptáte. A na co se jich můžete zeptat, co od nich zjistíte? Určitě zjistíte, kdo jsou vaši zákazníci. Pozor, může to být trošku zkreslené, protože například prodejce na prodejně bude znát jenom ty zákazníky, kteří rádi si vybírají to zboží na prodejně a nenakupují na e-shopu. Často zjistíte i to, proč vlastně zákazník ten daný produkt nebo službu potřebuje. Typicky to budou vědět vaši obchodníci. Někdy i ti prodejci na prodejně, protože ten zákazník třeba přijde s tím, že rozhodl jsem se, že si koupím brusle, protože nám za domem udělali okruh a já chci být trošku víc fit. Zjistíte určitě, jak o tom produktu mluví, na co se ptá toho prodejce nebo obchodníka, to je pro vás určitě důležitá informace, se kterou můžete potom pracovat v článku nebo v popisku toho produktu. Zjistíte i to, co ho přesvědčí, to zase typicky vědí obchodníci v B2B oblasti, protože oni chodí na ty schůzky, oni vidí reakci toho zákazníka, takže vědí, co musí říct, aby ho přesvědčili. Dozvíte se i to, co toho zákazníka štve. Ale pozor, velmi zřídka se dozvíte, proč si vlastně ten zákazník vás nakonec nevybral, protože málo kdo z nás chodí do obchodu říkat prodavačům a prodavačkám dobrý den, tak jsem si právě u konkurence koupil tady tuto věc, protože vy jste moc drahý. Tady taková malá ukázka toho, co vlastně se můžete dozvědět. A třeba když se zeptám obchodníků, co jim na schůzkách zabírá, tak typicky mi řeknou, no a vždycky řeknu, pro koho jsme dělali z oboru toho zákazníka a on na to slyší. Nebo když bych se zeptala prodejce na nějaké prodejně, tak on může třeba říct, lidi se furt ptají, jak vlastně vybrat dobrý brusle, oni tomu nerozumí. Což je pro vás super informace, vy s tím můžete pracovat, můžete napsat jenom článek o tom, jak vlastně vybrat brusle. Nebo lidi z vašeho reklamačního oddělení vám řeknou, že lidi si často kupují o číslo menší boty a potom se jim ty boty rozlepí, oni se stěžují. To znamená, vy víte, že potřebujete těm zákazníkům pomoct, aby si vybrali správné číslo bot. No a teď jsme v té ideální situaci, kdy máte dost času, což samozřejmě by mělo být vždycky, ale v praxi to tak nebývá. Co můžete udělat? No, já žhavím dráty. Je to něco, co jsem se naučila až relativně nedávno, protože jsem se dřív telefonu bála, ale pak jsem zjistila, že vlastně není nic lepšího, než zvednout telefon a těm zákazníkům zavolat. Že oni s tím většinou nemají problém a řeknou mi všechno tak, jak si to myslí, pokud s nimi jednám na rovinu, pokud jim vysvětlím, proč se jich vlastně ptám. Pokud nepůjde telefon, zkuste online schůzku, zkuste alespoň mail nebo dotazník, ale určitě se těch zákazníků ptejte.
Výborně to funguje právě v B2B a zvlášť v nějakých konzultantských oborech, kde vztahy se zákazníky bývají velmi dobré, takže není problém ten kontakt na zákazníka získat a zeptat se ho na všechno důležité. A na co se těch zákazníků ptát? Pokud jde o službu, tak je vždycky poprosím, aby mi popsali, jak probíhala. Oni se dost často rozpovídají a vlastně mi mezi řečí řeknou i to, co se jim líbilo, co se jim nelíbilo, co by třeba zlepšili nebo změnili. Což jsou všechno pro vás užitečné informace. Nebo se jich zeptejte, proč vlastně ten váš produkt koupil. To je dost často překvapí, že vás vůbec něco takového zajímá. Nebo proč ho koupil od vás, jestli zvažoval něco dalšího. A mám zkušenost takovou, že mi většinou lidé upřímně řeknou, že ano, měl jsem tady ještě firmu X a firmu Y, nakonec jsem se rozhodl pro vás, protože. A zeptejte se, jestli už vás někomu doporučili. Lidé vám dost často třeba řeknou to, že nedoporučili, protože třeba nemají v okolí někoho, komu by se něco takového hodilo. A i to je pro vás užitečná informace. Pokud doporučili, zeptejte se komu. A hodně osvědčená otázka, kterou pokládám ráda, protože mi toho vždycky dost zjistí od těch zákazníků je, co byste řekl kamarádovi, který by se vás na tuhletu službu nebo produkt zeptal, kdyby za vámi přišel a řekl, ty Karle, chci si zrovna teďka tohle koupit, co na to říkáš, co byste mu na to řekl? A získávám z toho velmi zajímavou zpětnou vazbu od těch zákazníků. Na co pozor? Na návodné otázky. Já vím, že to není jednoduché ptát se úplně nezávisle, ale tím spíš napište si ty otázky dopředu a držte se jich tak, jak máte napsané. Protože jinak se vám může stát to, že se třeba zeptáte, takže vy jste s náma asi spokojený, že jo, když už jste u nás 20 let. A to už je návodná otázka, kterou toho zákazníka tlačíte někam, kam by sám třeba nedošel. Nebo se ho zeptáte, tak jak se vám líbí náš nový web? A tam už on nemá moc prostoru vlastně vám říct, že nelíbí, že pro ně je zmatečný nebo nepřehledný. A pozor i na hypotetické otázky. Říkala jsem, že se ptám, jestli už nás ten zákazník doporučil, ale neptám se, jestli by nás doporučil. Protože, jak se říká, slibem nezarmoutíš, takže navymýšlet si to, že bych vás doporučila, je hrozně snadné. A pozor i na tlak. Jestli vám ten zákazník třeba řekne, že vlastně si z té služby nebo z toho, jak používáš produkt, nic nepamatuje, nemá smysl na něj tlačit a říkat mu, že tak přece vás na tom muselo něco zajímat, tak mi přece něco řekněte. Ne, radši nechte ten rozhovor plynout a zaměřte se na něco dalšího. Pár tipů navíc. Určitě vysvětlete tomu zákazníkovi, proč se vlastně ptáte. Buďte k němu otevření a řekněte mu, že vám nejde o to, abyste měli hezkou recenzi na webu, ale že prostě potřebujete informace od něj, jeho pohled. A klidně přizvěte nějakou třetí stranu. V tomhle já mám velkou výhodu, protože nejsem přímo z té firmy, za kterou se ptám a ti lidé to vědí, takže nemusí sebe tolik cenzurovat, nemusí se hlídat. Dejte těm lidem vědět dopředu, že jim zavoláte nebo že jim někdo zavolá a zeptejte se jich, kdy třeba budou mít čas, aby nebyli chudáci rozlítaní a překvapení, kdo jim vlastně volá, proč po nich chce půl hodinu jejich času. Ujistěte je určitě, že vám to moc pomůže a že to není tak, že byste ty jejich odpovědi někam publikovali, že je to jenom pro vás. Zapisujte si nebo nahrávejte to, co říkají. Proč? No protože jakmile položíte telefon, tak si vlastně budete pamatovat jenom pár nějakých bodů. A to ještě zkresleně, protože ne vždycky slyšíme 100% to, co nám ten druhý říká. Takže zapisujte, nahrávejte a do toho zápisu si potom vyznačte ty důležité body, které vám ten člověk řekl. Co vám třeba ten zákazník může říct? Já jsem se třeba takhle bavila se zákaznicemi jednoho doplňku stravy, který je pro zdravé vlasy a ptala jsem se jich, jestli už ten doplněk stravy někomu doporučili. A většinou mi řekli, že ano, že nějaké kamarádce, která typicky začala ztrácet vlasy v těhotenství nebo po porodu a nevěděla moc co s tím, a tak oni ten přípravek doporučili, protože jim pomohl a protože je přírodní, to pro ně bylo dost důležité. No a setkávám se i s tím, že moji klienti se bojí ty svoje zákazníky otravovat, že přece je nechtí naštvat tím, že po nich něco budou chtít. Toho se nebojte, když ten člověk nebude chtít s vámi komunikovat, tak to prostě řekne a
spíš mám tu zkušenost, že si chtějí povídat. Třeba jeden pán vlastně zakončil ten náš hovor, nebo respektive nezakončil ten hovor, tím vlastně se rozjelne další půl hodinu. A že mi řekl něco jako, no to jste hodná, že jste zavolala. Já teďka zrovna něco řeším s manželkou, to vám musím povědět. A povídal a povídal a povídal a vlastně jsem se to od něj dozvěděla spoustu a on byl rád, že jsme si popovídali. Tak vidíte, všechno jsme spolu zvládli a teďka už víte, na co se ptát, víte, kde ty informace zjišťovat a hlavně víte, že poznat své zákazníky vůbec není drahé, vůbec to není těžké a vy to zvládnete, zvládnete to klidně, rychle před tím článkem, který musíte zítra odevzdat. Pamatujte si, že potřebujete zjistit, kdo je váš zákazník, proč u vás nakupuje, proč by u vás nemusel nakoupit, co o vás ví a jak mluví. Používejte fora, používejte recenze, hrabejte se v internetu. A když budete mít aspoň trošičku času, ptejte se svých lidí, ptejte se lidí, kteří přijdou do kontaktu s vašimi zákazníky a ptejte se i svých zákazníků. To není nic moc časově náročného, protože to vám stačí udělat jednou za čas. Nemusíte to skutečně dělat před každým textem a získáte tolik informací, že z toho budete žít a psát ještě nějakou dobu. Já jsem moc ráda, že jste se dívali na tuhle přednášku. Určitě mi naposílejte otázky, nebo se spolu můžeme spojit na LinkedInu. A můžeme si popovídat o tom, jak vám psaní jde. Mějte se krásně a pište božské texty.